Krásný dobrý večer. Je mi velkou ctí vás jménem městské části Praha 1 přivítat v těchto prostorách Galerie 1, a to na slavnostní vernisáži pana Jiřího Utce a jeho obrazech. Tato výstava je pro mě velmi krásná, protože je v tomto měsíci velmi ošklivé počasí venku, tak zahrát se pohledem na tyto obrazy je velmi příjemné v tuto dobu. A nyní už bych zde ráda přivítala a předala slovo panu starostovi Oldřichu Lomeckému. Já jsem moc rád, že pan Jiří Hudec je tady a že jsme v galerii, která dává šanci i těm, kteří by se do nějakých komerčních galerií třeba nedostali. A pochopitelně, jak tady Anička řekla, i mně se ta barevnost líbí. Já jsem se nikdy nepovažoval za nějakého znalce nebo za nějakého profesionála, to bych ponechal jiným. Mně se prostě líbí to, co se mi líbí. A jsem moc rád, že pan Jiří Hudec tady vystavuje. Já jsem přesvědčen o tom, že i vám se jeho obrazy budou líbit, a právě proto jsme tuto galerii tady udělali tak, aby mohla sloužit takovým akcím, jako je právě tato výstava, a já doufám, že se tady budeme scházet častěji a pravidelně, tak doufám, že vám Galerie 1 bude přinášet potěšení. Krásný večer. A nyní bych zde přivítala a předala slovo paní Čižinské za Focus Praha. Já jsem moc ráda, že vás můžu přivítat i za Focus Praha, který převzal záštitou nad touhle výstavou, protože Focus Praha podporuje lidi s duševním onemocněním na jejich cestě k zotavení, na jejich cestě k hledání smysluplného, nadějeplného a přínosného života. A cesta umělce bezesporu jednou z těch cest je a může být. A já jsem moc ráda, že tu dneska můžem být s panem Hudcem, který nám připravil výstavu svých obrazů a prostřednictvím nich nám nechává nahlédnout do své tvorby, do své duše, do svých pocitů, do svého světa. Já vám děkuji, že tady můžem s vámi být a přeju vám, jak výstava má úspěch. Já bych chtěl hlavně poděkovat všem, kdo dnes přišli. Chtěl bych poděkovat všem, kdo tuhle výstavu umožnili. Ten prostor tady je velice krásný. Já jsem ho znal jenom z internetu, z virtuální prohlídky, a mnohonásobně mě předčilo moje očekávání, takže za to jsem taky velmi vděčný, že můžu tak s tím prostoru vystavovat. A poslední věc, kterou bych chtěl říct, byl bych rád, kdybyste si to nějak dneska užili. To je asi všechno. Děkuji.